prosím vás, už se na to odličíme. Nechal úplně, že mi fotil, když to nízkopodlažní moderní stroj, ne? A já tam mám věci, ale jo.
Stůjte tam jako. Jo. A teda Chcem, aby do toho nasněžilo. Ano, tam nasněží do elektroniky, ale... A já toho pana Šaura znám, tak já mu to když tak podpočnu účet a... Počkej, ty jdeš tam? Jo, no, já to je jedno, však já. No, tak. Ale... Mí ten asfalt posvítá. Žil se dlouho. Co? Žil se až nečekaně dlouho. Že to drželi kvůli tomu? Tak víš, že vypadá se celý, ale se dá se ho říkat na hlas, protože já jsem to myslím. Kam teď pojedem? Přes Mendlák, na Zimák a potom 28. října Milady Horákové Česká přívrat hlavní vozovna. Pěkně. Takže ta trasa, co se neprojela, tak... No tak v podstatě... A pojedeme přes to kolo náměstí. Z kopce by to šlo, ne? No. A tam už je vyloučené provoz, tam máš náměstí. Ale ono tam ze začátku nebylo. Fakt? Ono tam ze začátku nebylo. Pak se objevilo jenom nějaký zalaminovaný, jako tam... Na odbočení k kasárnám se neobjevilo. Tak se objevilo prostě zalaminovaný nějaký. A do té doby, než tam bylo,
kávy, fuj. Tady dozadu ještě kousek.